Ahoj a dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Sportlife. Moje jméno je Tomáš Janča a proti mi sedí Vilda Franěk. Hezký den po 40. Přesně, 40. díl, asi jsme ani nedoufali, že se tak daleko dostaneme. A musím říct, že dneska vás čeká jako vždycky skvělý díl, skvělý host. Tady ta naše výstavka naznačuje, kdo jim byl, tak jak jsme avizovali, Martin Kovařík až z Teplic přijel za náma. Až z Teplic. A přivezl i nějaké dárečky, takže Vilo, jak jsme na tom naší soutěží? No dnes se jich chystám vyhlásit, to znamená... Jako vyhlásit vítěze nebo? Vyhlásit vítěze a hned tam nainstaluju novou soutěž o dárkové balení potenciálních budoucích fanoušků klubu FK Teplice. Já musím říct, že jde o velice povedený merch, snapback, šála a ještě nějaké drobnosti v tašce, takže je o co hrát. A jak uslyšíte v rozhovoru, je to i merch chtěný a v Podkrušnohoří je to teďko jako velký hit, takže neváhejte ani vteřinu a až pojedete na sever, abyste měli v čem jet fandit. Tak a my děkujeme našim partnerům, již jako producent tohoto podcastu Insider a také klubová platforma EOS, a pokud jste si to ještě nezapamatovali, tak vám připomenu, co to je. Klubová platforma EOS, to je platforma, která nabízí vše, co potřebujete pro správu vašeho klubu, databáze členů, platby, interní komunikaci, vedení docházky, nominace, správu dokumentů a spoustu dalších funkcí, bez kterých se ve vašem klubu neobejdete. A to vše jak ve webové, tak i velice příjemné mobilní aplikaci. Takže přestaňte řídit klub po WhatsAppu a Messengeru a ušetřete čas, peníze a nervy. A běžte okamžitě na www.eos.cz a požádejte o demo verzi. A vy, posluchači našeho podcastu, pokud napíšete do poznámky toho formuláře Sportlife, tak budete mít první 3 měsíce zdarma. eos.cz. Skvěle se hraní. Na mě Tomáš, vy to nevidíte, Tomáš na mě ukázal, abych mohl svoji část říct. A mě to vždycky připomene, že jsem neodepsal furt tomu Ondrovi na e-mail, ale už to udělám, protože za chvilku skončí sezóna a nebudu to mít na čem testovat, takže tak. Mám to tady furt v hlavě. Co konference, nějaký novinky? Příští týden budou novinky. Jo? Hodně novinek? Docela jo, takový jako soft výkop. Jakože už uvidíme i pár speakerů? Přesně tak. Ty vole. Takže můžeme u toho strávit jako nějaký čas. Už jsi říkal termín, nebo ne? Termín jsem říkal, ale to asi můžeme znovu zopakovat. 10.10. čtvrtek, to znamená after party do pátku, může jet v klidu a je to v reprezentační pauze, myslím ve fotbalové reprezentační pauze. I ve funkcionářské, aby mohli všichni funkcionáři. Přesně, takže lidi z fotbalu, neberte si prosím dovolené v reprepauze z klubového fotbalu a počítejte s tím, že 10.10. opět sejdeme v O2 Universum. A než se pustíme do tématu a tweetu týdne, jenom velký dík za nás, od nás obou lidem, kteří se s námi na Hero Hero. Pomaličku, polehoučku se tam vracíme k aktivitě, to znamená zase budete tam mít linky, soutěže a tak dále, tak dále. Vězte, že všechny vaše peníze velmi dobře využíváme, takže díky za to, že tam s náma jste a že nám umožňujete tohle dělat. Máte tam ty díly dřív, o 30 minut delší, i s nějakým komentářem, tak je to docela hezký i takhle, že tam stále držíte i při 40. dílu našeho podcastu. Děkujeme. Tak, a tweet týdne, Tome, ten mě upřímně pobavil, když jsem ho viděl, takže já poprosím. Mě tweet týdne samozřejmě taky pobavil. Proto... V mezích. Jo, je to vtipný klip z O2 TV Sport, kdy zřejmě to sporták, taky ten není poprvé a doporučuji si to pustit, vyhledat si to na Twitteru a pustit a tam komentátoři zápasu Mladá Boleslav Olomouc tak jako vtipně rozebrají to, že mají pocit, že jak tam byla na tom zápase Boleslavy komorní atmosféra, tak měli pocit, že ten jejich komentář jde slyšet na celém stadionu. Myslím, že tam říkají, že někde i u klobás. A vlastně ono je to samozřejmě vtipný a smutný současně. A já jsem to vlastně, když jsem nad tím přemýšlel, tak jako už to tady jako párkrát, jako lehce, jako tak jako jsme se kolem toho jako protáhli a myslím si, že by bylo fajn toužit k tomu, abychom řekli jako, nebo otevřeli jako jedno téma, které si myslím jakože je důležité. A to téma toho, že sportovní kluby v Česku, nejenom fotbal, ale fotbal je samozřejmě toho lídr, jako velice nadsazují návštěvnost, kterou zveřejňují,
A mě tomu inspirovala ta Boleslav, která já jsem si pak dohledával, když jsem viděl jako ty záběry. Já jsem viděl i část toho zápasu, takže viděl jsem nějaké kamerové záběry jako různých tribun a tak. A přišlo mi, že tam jako fakt jako skoro nikdo není. A když jsem se podíval a ta návštěvnost zveřejněná byla 2228, tak jsem si říkal, to se pohybujeme někde u koeficientu 2,5 až 3, jako minimálně. A řekl jsem si, že je dobrý moment možná jako teď jako se o tom pobavit, protože za mě jako takhle, jako všichni jako vědí, jako jak se to má s tou návštěvností prostě. Všichni to o sobě vědějí, který kluby to dělají víc, který to dělají míň, jako vidíme to, že to prostě neodpovídá tomu, jako co je na těch tribunách. A myslím si, že pokud jako fotbal, a myslím, že nebyl lepší okamžik jako pro fotbal, myslím ten profesionální fotbal, aby začal být trošku v tomhle transparentnější, jo, proč? Jako v fotbalu se začíná komerčně dařit, zájem roste, udržuje si pozici národního sportu číslo jedna. Pomaličku se dere na pozici národního sportu číslo jedna. No, už tam dávno je. Pomaličku se dere. Ale to téma necháme na jindy. Nicméně si myslím, že teď je nejvhodnější okamžik, aby si nalil trošku čistého vína a aby začal, aby uchopil prostě, jak to nazvat, tenhle jev, no prostě je to... Mně to přijde jako, že to taková, a jak to vnímám já, i třeba v debatě o národním sportu číslo jedna, je to taková jako vlastně očista českého fotbalu, protože i historicky to bylo takový jako mafiánský prostředí, spjatý s těma kauzama, do toho si viděl. Protože to byl největší sport, tak logicky... Ne, ale teď jsou na velmi správné cestě, dělají správné kroky, za chvíli budou sport číslo jedna, jsou prostě, jo, a vlastně tohle by byl hezký krok, který by říkal. Naprosto. Vážíme si toho, že sem někdo chodíte a budeme všechno dělat pro to, aby vás sem chodilo ještě víc. A tady tu jakoby praktiku vymítíme z českého fotbalu. No, jak říkám, netýká se jenom fotbalu, ale týká se to jako prakticky skoro všech sportů, na který chodí trošku víc lidí. Basketbalu, florbalu, ale prostě v největší míře samozřejmě je to fotbal, tam ta house numera se prostě objeví jako nejvíc, která úplně jdou proti tomu, jako co vidíš, to je jako totální popírání reality na některých stadionech. A myslím si, že by tomu jako repositioningu toho profesionálního fotbalu tohle jako velmi slušelo, kdyby, jak říkám, jako byl v tomhle transparentní a kdyby... Já řeknu jednu historku, nebudu říkat aktéry, nebudu říkat jako okolnosti, ale byl jsem u debaty v jednom klubu, kdy se tohle řešilo a zazněl tam jeden hlas, pro mě překvapivě, jako že to řekl ten jeden člověk, jestli bychom neměli zveřejňovat jako návštěvnost, jako tak, jaká je realita. A co to dořekl takhle ze všech stran? To se zbláznil, přece nemůžeme říkat, jako, že je tady méně lidi. A ta debata, to všichni to vědí, jako tady ty lidi chodí, radnice to ví, primátor, to ne, úplně zbytečná jako debata, prostě najednou jako všichni ne, absolutně neexistuje. Jo, a pak se baví s lidma a říkají ti, jo, hele, tak já bych byl pro, kdyby se to dělalo, ale my nebudeme první. No a myslím, že to je úplně zbytečný, je to úplně zbytečný, samozřejmě nejsi schopen poznat, jestli je tam, já nevím, o 5% víc, o 5% méně, ale prostě tady tyhle šílenosti, 250% nafouknutí, já nevím, jako komu tím prospěju, je to spíš seš za blázna ty, pokud jako to takhle děláš. A říkám, nebylo lepšího okamžiku, než právě tady ten fotbal. Ta fotbalová liga jako prožívá takovou renesanci v Česku, kdyby tohle bylo součástí. A já bych se ani nebál, a teď nevím, jak je to technicky možný, nechytit za slovo, ale kdyby to třeba bylo součástí nějakého prostě licenčního řízení a tak dále. Prostě jako... Hlavně jakoby návštěva třeba v Boleslavi není tak složitá spočítat. A když se můžeš vyfotit a můžeš to takhle spočítat prostě na poce. Jako, to už někdo na Twitteru kdysi dělal historicky. Jako, to je prostě... Těžký. A řekni, jak to chodí v hokeji s tímhle. No ne, my jsme dlouhodobě podle mě se nadsazují třeba jako hokej Pardubice, se říká, že vlastně ta oficiální schválená kapacita je někde 8-9-9-100. A Pardubice dlouhodobě hlásí 10-100, protože prostě to bylo historicky nějaký jako koeficient, který tam jako se... Nepočítají těla, ale nohy. No, že počítají nohy prostě, který se vejdou i na tu ledovou plochu. A taky to vlastně jako je v pohodě a hlásí to, všichni to jako tolerujou. Nevím, mně přijde, že i ten
že tomu, jak tomu chybí ten centrální ticketing, víš, že vlastně není garant těch dat nikdo, a bojíš se s Martinem Kovaříkem, ten ti řekne, já prostě počítám lidi, co projdou turniketem a to někdo drží a to prostě zveřejním a nazdar, tak to je nějaká jakoby dvojí kontrola, když to je jako nějaký číslo, který někam nahlásíš a vlastně dáš to do zápisu a tím si vyřídil jako svoje návštěvníky, tak je to prostě skoro podle mě hloupý a kdyby jakoby přišla, nevím, i to Enigu nebo Ticket Portal nebo někdo jako být tím garantem, dneska asi jakoby to mohlo být Enigu, ale se by si jako nasíralo ty vlastní klienty, že by říkala, že tam nebylo prostě 2200 lidí, tak by to nemuselo úplně špatný, no vytvořit nějaký kontrolní systém jako datovej proti tomu, protože prostě ta doba už je pryč podle mě. Já jenom vyjadřu přání, že kdo bude první... Dostane obrovský prostor. Tady. Ten dostane tady mimořádný prostor v tomhle podcast. A by tam mohl být hezký jakoby komunikačně, že? Představ si to, jak to děláš. No, tři, jasně, ten... tak geniální positioning, prostě naprosto transparentní, tohle je realita, nic si nevymýšlíme, kdo nám nevěří, tak si přejte to spočítat. Skvělý. Za 200 páďo. OK, no. Tak to jsme se trošku rozpověděli k tweetu týdne, ale myslím, že to je důležitý téma, takže budeme rádi, když nám to i okomunikujete, když nám třeba popíšete, jak to vidíte vy a jak moc jsme v tomhle naivní. Jak to chodí ve vašem sportu. Přesně, a ve vašem městě, ve vašem klubu. Tak, jdeme na téma číslo 1. Tomášův oblíbený bojový sport. Box. Jo, já musím říct, že box je sport, jako který sleduju už možná tak jako 25 let. Možná 25 už. Jo, už jsem začal na německých, co to bylo, RT, ProSieben a tady tyhle sledoval. Hele, tak téma je samozřejmě co jiného než souboj Jake Paul, Mike Tyson. Je to souboj, který samozřejmě si přitáhne obrovskou pozornost. Bude na Netflixu, taky jsme tady, já už několikrát řešili strategii Netflixu, kdy nedávno jsme měli zápas Alcaraz Nadal, a teď vlastně jsme to taky trošku předpovídali, že Netflix se vydá cestou jako bojový sportu, což je samozřejmě pro něj jako relativně jednoduché na produkci. No, ale asi jsme nečekali, že dá dohromady Jakea Paula a Mikea Tysona. Což je samo o sobě, prostě jako pokud se na to díváme pohledem jako show businessu, tak je vlastně jako dream, jako skoro dream matchup. Úplně. Jo, protože máš jako jedno z největších globálních youtuberů a je asi jednu z největších jako ikon světového sportu, nejenom boxu, ale já si to ani nemohl zažít, ale já prostě jako ten příběh Mikea Tysona, já jsem viděl snad jeho všechny zápasy, jako fakt historicky. Jsem si jako jednou období jsem si to postavoval, jako četl jsem jako v biografii jako Tlustou a tak jsem to sledoval, že jako mám jako k tomu... Takže budeš smutné, že Jake Paul vypne prostě. Tomu vztah. A samozřejmě já jsem dlouho žil v tom, jako že se Mike vrátí, jako úplně bláhově, jako spousta fanoušků poté, jako co byl několika knockoutován, jako podprůměrnými jako boxery, a že se jenom vrátí ještě a všichni ho chtěli vrátit, ale nikdy bych si nepředstavil, že se vrátí v 57 letech proti youtuberovi. Což samozřejmě trošku zazuje, protože Jake Paul dneska jako ho nelze považovat jako za youtubera, byť jako, pojďme si jenom ta čísla, ještě když jsme u toho entertainmentu, no, to je jako ten její výtlak, jako Twitter, Jake Paul 4,6 milionů, Mike Tyson 6 milionů. No. YouTube, ze kterého je Jake Paul zešel, 20,6 milionů followers, Mike Tyson 3,1. A na Instagramu náhodou to vyšlo 26 milionů oba dva. Jo. Jo, to znamená obrovský jako výtlak jako obou dvou jako na těch sítích, což je samozřejmě ta karta, se kterou vlastně Jake Paul hraje. Jak jsem říkal, Jake Paul je dneska jako fakt jako průměrný, ale průměrný v tom dobrým slova smyslu, průměrný profesionální boxer, jo? Já bych mu přiznal ten status profesionální boxera, který vlastně tím žije, má kolem sebe špičkový tým, jako připravuje se, ale samozřejmě ty soupeři, se kterýma soupeří, jako jsou jako podprůměrní, ale on to dokáže biznisově vytěžit díky tomu, že má ten stejný výtlak, co to znamená, on nepotřebuje jako ten úspěch a jít nahoru tím potravním řetězcem toho boxu, jemu stačí prostě dobře odvykrádat ty příběhy a to on asi vybírá jako správně, jako ty bývalý MMA fightery a případně další youtubery, takže má to jako dobře jako takhle poskládaný a vlastně dokáže krásně přežívat tady v těchto patrech a nepotřebuje,
když máš proti sobě to zvíře jako Mike Tysona, jako který má pořád i v 57 tu auru, tak jako logicky ten jako příběh je zajímavý, ale je zajímavý, že to bude v těžké váze. Důležité je, říkal jsem, Mike Tyson 57 let, Jake Paul 27 let, 30 let rozdíl, prostě sportovně absolutní nesmysl. Já si myslím, že to půjde jako normálně v plných pravidlech, že to nebude žádná exhibice, jak se někde spekulovalo. Samozřejmě jako logicky to promuješ jako přes toho vysekaného Tysona, jak jestli si můžeme poprosit režii, prostě klipy, ale když se na to díváš, tak samozřejmě jako ve finále je to edit nějaký dvousekundový jako záběru, no, prostě. A jedna věc je jako vypadá takhle dobře na lapách. A klobouk dolů, 57, prostě nikdo takhle nevypadá, nemá takovou fízu a takovou sílu, to je naprosto bez debaty, ale prostě to promo s tím krásně pracuje, prostě něco jiného jako vydržet, já nevím, na kolik to půjde, jestli 10 kol. Prostě. A oni neřekli ještě pravidla? Ne, myslím, že to ještě nebylo zveřejněné. Prostě vydržet jako s mladým, jako dobrým boxerem, prostě ten rozdíl je obrovský. Ale co je zajímavé, když jsem sledoval kurzy, tak když to vykopávali, tak na Paula byl kurz 1,3, dneska už je 1,6. To znamená, jako tady veškerý promo... Viděli pár videí už. Veškerý promo je prostě... přidává fanoušky a sáskaře na Tysona. Já si myslím, nechci říkat sáskařský doporučení, 1,6 je jako dobrý kurz. uvidíme, prostě pravda je taková, že Tyson byl v ostrém zápase před 19 lety naposledy. Potom měl nějakou exhibici s Ryan Jonesem, který je další dědek, prostě byla to exhibice. Takže to je jenom k tomu a ještě prostě k tomu Netflixu je zajímavý, že prostě exkluzivní, prostě bude stream na Netflixu, že tam jako upozornění, můžete dát jako připomenutí, bude to 20. července na AT&T Stadium v Dallasu, kde hrají Cowboys. Cowboys 80 tisíc kapacita. A to bude jenom tohle, to nic jiného? Jenom tenhle jeden zápas, jo. Jenom tenhle zápas. Nebo takhle, já nevím, stavej nějak, to je dobrý karta. Asi tam postaví nějakou kartu, protože jako promotérem je MVP, jak je to, společnost od Jakea Paula, teď nevím, jestli to MVP Promotions nebo Most Valuable Promotion, něco takového. A on má jako pod smlouvu ještě nějaký boxery, Amandu Serrano boxerku, takže možná ta postaví asi celou kartu. Okay. Asi tak, ale samozřejmě všichni se zajímají jenom o tenhle zápas. A jsem zvědavý, co udělá kolem toho Netflix, protože víme, že na Netflixu už je dokument o Jakeu Paulovi, že jo, nějaké o Tysonu je tam není zatím nic, ale jako historicky jako už byly filmy, dokumenty o Tysonu, jestli udělají něco novýho nebo ne, jestli bude nějaká reality show. Je to docela brzo, v červenec, už je za pár. Takže uvidíme. A když se bavíme o Netflixu, tak jenom jako rychlá zpráva. Netflix oficiálně oznámil ukončení série Breakpoint, tenisový hry na Drive to Survive, která se taky jsme tady řešili, umístila na 617. místě v nejpopulárnějšího kontentu na Netflixu, co se týče sledovanosti. Mimochodem Full Swing, to je ta zase golfová série, 274. Drive to Survive, 121. Takže tenis byl vyřazený. Nevím, jestli ty si to dokoukal celý, jestli si to bavilo. Ne, vůbec. Já jsem to rozkoukal, ale pak jsem to vypnul. A to ty jsi tenista, tyva, jako víš, jakože... Ale mě to strašně, na můj vkus to odvádělo pozornost od toho tenisu, jo, jakože tam nebyly ani ty největší hvězdy, nebyly tam ani ty největší příběhy, ty sezóny, což u toho Drive to Survive máš, tam je to úplně kór, jako. Tak uvidíme, co bude následovat, takže teď máme před sebou box, Mike Tyson, a já budu jenom doufat, jako, že to nebude moc velká ostuda pro skoro 60-letýho Mike'a. No já jsem četl Marku anglickou včera nebo dneska ráno a ty říkali, že jako zdravotně je to úplně nesmysl, že on jako rozbitý, se bojí, jako, že se ho nezabije ten Paul prostě. V 57 letech, ať můžeš vypadat sebelíp a ten Tyson jako klobouk dolů, do jaký kondice se potom všem, co prošel a do jaký vlastně životní situace se dostal, jako on je regulárně jako fungující, jako normálně vydělávající, prostě rozumný člověk, jako, že paradoxně jako v té situaci, kde byl předtím a kde byli ostatní boxeři, jak se to otočilo a je úplně skvělá jeho životní situace, ale prostě asi potřebuje taky pořád peníze a... Tohle jich pár přinese. Tohle rozhodně pár přinese. No, těšíme se, 20. července.
Téma číslo dvě, jen na kousnutí, a je to debata o národním sportu číslo jedna, kterou já jsem si napsal do scénáře, ale následně jsme s tom usoudili, že by bylo dobré ji probrat více do hloubky. To znamená možná příští předjezd, nebo uvidíme, jak to vyjde. Možná to vezme monotematicky, protože jenom aby vysvětlil, když Vidla se vykopnul hezký téma, ale vlastně neměli jsme moc čas jako vlastně to prodiskutovat, jsme se o tom bavili, jsme si řekli, že to je tak zajímavý téma, že bychom to vzali možná monotematicky, možná by to bylo jedno velký téma příště. Zapojilo se tolik lidí, že už je škoda se tomu nevěnovat. Tam Robert Záruba v té debatě, Kamil Veselý, a celý ten tweet byl vlastně jenom jakoby taková kontrola Kamila Veselýho, jestli je aktivní na Twitteru furt, Kamil přišel. Robert Záruba trošku zase potřeboval se vymezit vůči. A tak všichni se potřebovali někde vymezit. Je tam Marek Kendrej v té debatě, vlastně jakoby hezký taková. Kdo ty ještě nebyl, tak nic neznamená. Kdo v té debatě nejste, běžte se okamžitě podívat, národní sport číslo jedna, a my bychom se to mohli pověnovat trochu datově v příštím předjezdu. To znamená, moje téma přeskakuji a jdeme na téma číslo dvě, Tomášovo. Je to pěti téma, ale vlastně minulý týden nebo předminulý týden bylo zveřejněno, že Brno bude v roce 2026 hostit jednu ze skupin mistrovství Evropy v házené žen. Mm-hmm. Načež vlastně, Areně Brno? To se ještě neví, buď to bude v Rondu nebo v Areně Brno, pokud se stihne. Mm-hmm. A je to, že po 36 letech se vrací elitní házenkářská akce do Česka, a já vlastně řekl, hele, těch jako ženských jako šampionátů je víc a všechny jsou v Brně. Takže jenom takový rychlej recap, jo, protože máme rádi ženský sport tady. Recap toho, co se v Brně všechno odehraje. Tak poslouchejte, 2025, to znamená příští rok, v červnu, jedna ze skupin Eurobasketu, to znamená mistrovství Evropy basketbale žen, bude v Brně, to je v červnu. V červenci basket Brně pokračuje mistrovství světa basketbale U19, opět ženy, jo, přímo bude navazovat, jako Evropa normálně seniorek a svět U19. Prosinci 2025 se v Brně a v Ostravě teda uskuteční mistrovství světa ve florbale, jo, a pak konečně v prosinci. A to je ale, to je mužský, nebo to ne, to je ženský. To je ženský, to jsou všechno ženský akce, to znamená, jsem chtěl jenom tohle ukázat, že Brno se stává hlavním městem ženského sportu v Česku. Jo. Vlastně pokračujeme roku 26. Basketbal, no, a florbal v následujících dvou letech ovládnou Brno. Hezky, to rádi slyšíme. A to jsem možná ještě jako zapomněl, že jestli ještě víte o nějaký jako významný mezinárodní akci v ženském sportě, která jsou úteční v Brně, tak nám to zase neměli, to mě opravdu, ale neměli ambice tu ten florbal 25 prosinec stihnout už do nový arény? Někdy chvilkový ambice? To nevím upřímně, aby řekl, ale nemyslím si, že to je reálný. Já si vzpomínám, že my jsme měli 2018 ambice udělat to v O2 Areně a v Universu, ale Universu se nestihlo dobudovat, že šlo na Podviňák. No, takže po Ostravě chválíme i Brno tady. No, takže v Brně očividně mají ženský sport rádi, tak budeme fandit, ať... A mě to přijde taky dobrý positioning, znamená, dobře, nevím, jestli se Brňáci z toho budou nadšení, že tam budeme je to ženského sportu, ale mně to přijde fajn. Mezitím další novinka z Ameriky, Player Professional Women Hockey League, 13700, nový rekord na americké půdě na ženském hokeji. Kanadský drží podle mě Ottawa 19300. A celá ta sezóna je právě velmi hezky, dostává dost podobně jako mediálního prostoru. Protože pro ženský hokej velký nákop, celá jakoby tady pilotní sezóna PVHL. A to samý, že v ženský fotbalize NW, jak to je, NWL. Myslím, že rekordní prodej práv, která, myslím, že přinesem si to příště, ať tady neříkám nějaký čísla, které nejsou reálné, ale viděl jsem, že fakt jako prodali za hodně svá televizní práva. Ženský sport, opakujem, kdokoliv chcete, spojte se s Tomášem Jenčou a vymyslet cokoliv v ženském sportu. No nic, a jdem na rozhovor. Kromě něj Martin přinesl také zmiňovaný dárkový balíček pro fanoušky Teplic a kohokoliv, kdo by chtěl mít doma šálu Teplic a čepici Teplic a nějaký věci z Teplic, tak to my umisťujeme na herohero.co/sportalive. Díky moc za podporu a pojďte s náma na super rozhovor. Bezo.
Naším dnešním hostem je Martin Kovařík, ředitel marketingu a komunikace FK Teplice. Martine, vítej v podcastu. Ahoj, kluci. Já doufám, že máme dost času, protože samotný úvod, myslím, že nám zabere tak jako půl hodiny až hodinu. Samozřejmě ty seš, jak tě nazýváme, emeritní host podcastu, protože ačkoliv dneska v tom 40. díle seš poprvý, tak vlastně byl jsi skoro v každém díle. Nevím, jak se to stalo, je to asi nějaký náš rituál, ale aby, myslím, že nebude moc lidí, co tě nezná, ale kdo tě nezná, tak pojďme na to dlouhé představení. Takže kromě toho, že seš nejcitovanější host našeho podcastu, tak seš samozřejmě spjatý s Teplicema, kde, když jsem se díval na tvůj LinkedIn, tak už seš neuvěřitelných 17 let. 16, tak nebo bude to... Bude to 17 bude let, to 17, ano, přesně tak. Skoro 17 let, od roku 2007 a vystřídal jsi tam, je krásný, jak jsi tam vystřídal ty role, jak jsi vlastně rostl, že jsi začínal jako redaktor webu, kameraman rozhovoru, šéf-redaktor webu, pak jsi šéfoval chvilku u 21, že jo, tiskový mluvčí, manažer marketingu a PR, šéf nadačního fondu a teď jsi prostě ředitel marketingu a komunikace. A do toho na stará kolena se z tebe stal ještě podcaster, protože jste spustili teplický podcast pod Jižní tribunou. Je to tak, všechno sedí. Takže jsi vlastně prošel úplně kompletní ten žebřík jako v tom marketingu, co jde, vlastně tam už jako vejš jako v klubu, že jo, nemůžeš, tam maximálně můžeš být obchodní ředitel. Obchodní ředitel je v podstatě jako na mým levelu. Je to našem, na tvým levelu. V tom našim, okay, jako, okay. Když my vlastně máme jako ředitele klubu a pod ním je nějaká porada ředitelů, okay. A tam jsme jako, okay, v podstatě ty segmenty jako vedle sebe. Takže jsi na vrcholu, pokud nebudeš mít ambice šefovat celému klubu. Do toho, takže 17 let v Teplicích a do toho 15 let funguješ jako golfový trenér, máš nejvyšší trenérskou licenci. To je možná jako věc, jako asi kdo tě nějak jako sleduje, tak vím, že tam občas něco dáváš golfového, ale jenom nám vysvětli vlastně, jak jsi dostal ke golfu, jaká byla ta tvoje golfová kariéra. Hele, moje golfová kariéra začala v létě roku 98, v mých necelých 11 letech, když jsem poprvé chytil hůl do ruky někde v Karlových Varech. A to byl tvůj sport číslo jedna, no? To byl můj sport číslo jedna v podstatě. Já jsem byl takový, jako, jak bych to řekl, pasivní divák sportu, který jako byl do něj zažraný, ale v podstatě jsem jako, nebyl jsem moc šikovný dítě a jediný, co mi šlo, byl ten golf, takže v roce 99 jsem jako začal s golfem, to by bylo necelých 12 vlastně a v podstatě hrál jsem nejdřív v Mostě, protože u Teplic vlastně Barbora v té době ještě nebyla. Takže jsem hrál nějakou druhou ligu golfu za Most, potom i za Barboru, objížděl jsem nějaký mistrovství republiky, dorostu, juniorů a tak, ale bylo někde tak druhá, třetí desítka maximálně jako v tom pořadí. A když jsem jako někde na Gimplu přemýšlel, co bych mohl dál dělat, tak jedna z cest, co jsem jako chtěl jsem se věnovat tomu golfu, tak byla trenéřina, takže já už jsem si někdy ve druháku na Gimplu dělal kurz vlastně cvičitele golfu, což byla tehdy jako nejnižší trenérská licence. Tomu se říká cvičitel. No, tehdy se tak jmenovalo, dneska se to jmenuje, dneska ten... Myslím, že cvičitel je jako na józe, nebo no, sokolník. Ale dneska vlastně ten trenerský řád je v golfu trošku jiný, ale v té době bylo jakoby nejnižší stupeň, byl vlastně cvičitel golfu, takže to jsem si udělal ve druháku na Gimplu a už od té doby jsem trénoval. A potom, když jsem vlastně udělal maturitu, tak jsem se přihlásil na studium trenerské licence při PGA a vystudoval jsem tu. Takže máš trenerskou licenci PGA? Jsem vlastně členem český PGA pořád. A seš pořád aktivní trenér golfu? Jsem, i když to pořád a pořád upozadňuju, tak pořád jsem ještě aktivní trenér golfu. I když jako hodně na minimální úvazek, kdybych to měl takhle jako teď. Takže kdo si chcete zlepšit švih nebo nápřeh, nebo jak tomu říká? No, handicap. Švih nebo handicap. Handicap, ideálně, tak Martin Kovařík. Teplice a okolí. No, já myslím, že přímo na stroju, na ty trávě, taky odpalujete. To jsem zkoušel jednou, někdo si to chtěl vyzkoušet, jak jsme to zkoušeli tam, ale to není jako úplně ideální. Ne. Je to hlavně krátký. To nebo ty jsi moc dlouhý. Nebo tak. Hele, ale tohle není všechno, přátelé. Jo, velice rychle golfový exkurs, ale pojďme dál. 2018 si střihl senátní kampaň tehdejšího šéfa Teplic, pana Schilbauera. Stále ještě šéfa, tak. To bylo prostě, ale Martine, ty to tady jako nějak jako děláš šikovně, tak mi pojď pomoct ještě senátní kampaní. Nebylo to úplně takhle, bylo to tak, že v podstatě
okresního předsedu TOP 09, za kterou tehdy pan Schadlbauer kandidoval, tak dělal můj velmi dobrý kamarád, nyní už i u nás člen dozorčí rady, ale předtím ne, ale obrovský fanoušek Teplic a můj dobrý kamarád Petr Měsíc. A ten v podstatě začal dávat dohromady nějaký tým, který by tu kampaň vedl a oslovil mě, tak já jsem na to kejvnul. Ale jaká to byla teda zkušenost? Byla to zajímavá zkušenost, tak bylo to zase trošku něco jiného než ten sport, ale ten sport je mi přece jenom bližší. Takže se vrátil, nebo to dělal paralelně, to že? Bylo tak jako no. Bokem. No. Teplice, kampaň. Ale do toho teda tě představíme ještě jako velkého fanouška NFL a konkrétně Green Bay Packers. Byl jsi někdy podívat na NFL v Americe? V Americe jsem nebyl ještě. No. Plánuju to, že až ke 40 nám bychom si udělali nějaký, až mě bude 40, tak mám slíbený od manželky, že uděláme nějaký velký výlet a já si tam projedu všechny možný americký sporty. Samozřejmě asi mi to neklapne přímo do Green Bay, no, protože tam zeptat. Není úplně ideální počasí na rodinou dovolenou. Tam není jednoduchý se dostane na ten stadion. No, ale na ty lístky se jako dá dostat. Samozřejmě ta cena jako je okay. Tomu odpovídající, ale myslím, že by se nějakým sekundárním trhu. Tak, no, jsem člověk dostal, ale není to úplně ta destinace, kam bych asi vzal rodinu na dovolenou a prošlo mi to, takže spíš to vidím na nějakou Floridu a budu doufat, že se trefíme třeba do schedule tak, aby tam Packers hráli. Byl jsem na Packers, ale v Londýně, když hráli. Okay. Takže jsem na Tottenhamu, takže jsem je viděl v akci. No, ale pořád ještě nekončíme. A nově, a ten, kdo prostě je alespoň trošku aktivnější na sítích, tak nemohl minout reklamu. Je to Labá a je to reklama na kurz, online kurz sportovního marketingu, jež ty zaštiťuješ. Já musím říct, jakože jsem nikdy neviděl jednu reklamu v tolika jako vizuálních podobách. Já jsem viděl asi 10 různých. Já si říkám, to je zase něco nového. Ne, to je Martin. Ale já taky ne vlastně. No mě to vyskakuje taky všude. A to ti začíná teď, že jo? Příští měsíc? Příští měsíc to začíná, teď nějak finišu podklady a snad to teda bude lidi bavit a něco je to naučí. No. A jsou přihlášení lidi? Máš přehled? Mám přehled, že tam nějaký, jako já jsem, naposled jsem se teda na čísla ptal někdy před 14 dněma, že jsme k tomu dělali nějaký webinář a tam jsme byli na nějaký asi 20 přihlášených. A nevím, jak se to teď hnulo, ale byli i z toho na Labě sami příjemně překvapený, že jako ten zájem o to je, takže dobrý. Tak asi žádný kurz neměl takovou kampaň. takže nový lektor sportivní marketingu, semestrální kurz, to znamená, kdo ještě chce, tak má možnost se přihlásit, jo? Je to tak. Laba.cz, mezi každým písmenkem je pomlčka. Dobrý, tak jsme tady teď řekli tohle všechno, tak moje první otázka nemůže být jiná. Kdy prosím tě spíš? Ne, spánek je docela v pohodě. Oni teda mě dcery tolik nenechají spát, no. Takže... No dobrý, ale jaký je teda tajemství jako tohle time managementu? Protože při tady tyhle aktivitě to není úplně easy. Já vlastně nevím, mně to nepřijde jako nějaký tajemství asi úplně. Já prostě tak je pravda, asi že... Asi dobré rodinné zázemí. Ano, musím samozřejmě 5 chvály na mou manželku. Musíš nebo chceš? Chci samozřejmě, tak chci na mou manželku, že mi tohle všechno toleruje, ale na druhou stranu je to asi i tím, že pro mě je ta práce vlastně jako koníček. Všechny ty práce. Což je právě hodně nebezpečné. Je to hodně nebezpečný samozřejmě, ale samozřejmě tak pak člověk jako mu nevadí to, že přijde domů a otevře si notebook a ještě něčemu se jako věnuje z té práce. A když mu to doma trpějí, tak manželka si pustí Ulici nebo Ordinaci a na to já fakt nemusím koukat, tak já si o to otevřu ten počítač. OK. Hele, tak... Pojďme na teplický fotbal. Možná já si myslím, že můžeme udělat takový jako skok jako do roku kolik 2002 do sezóny 2022-2023. Ty jsi v tom klubu, jak jsme říkali, už skoro 17 let, to znamená jako v té době jsi byl nějaký 15 let v klubu a řeknu jako svůj pocit jako Teplice prostě nějak jako fungovaly asi v takové roli, jaký bych býval jako při úrovni toho fotbalu čekal jako regionální klub, který se trošku jako bojuje s nějakýma jako věcma, dostat fanoušky jako do hlediště a vlastně vůbec jako obhájit si roli jako marketingu. No a pak z ničeho nic prostě přišel jako obrovský boom, jo, a ty po těch 15 letech najednou jako vlastně přes noc se stal jako
tváří a nositelem jako fakt jako významných změn a úspěšných změn, dostaneme se k tomu, kde si popíšeme ty efekty celého. Tak jako zkus nám teda vysvětlit, jako co se stalo, protože ty jsi někde v nějakém rozhovoru říkal, že do roku 2022 Teplice byly šedý klub v vozovkách, že se neinvestovalo do budování brandu a fanbase, tak co se stalo, že tam před těma necelýma dvěma lety jako přišlo tahle změna? Tak já bych řekl, že to není sezóna 2022-2023, ta hlavní, jakoby, kde přišel ten zlom. Ten zlom přišel ještě asi o rok dřív, okay, na jaře 2021, kdy vlastně přišel do klubu Ruda Řepka. A my jsme vůbec jako začali řešit to, že bychom chtěli se právě tady z toho, kdy jsme vnímaný jako šedej klub, který moc lidí jako nezajímá, co jsme tady říkali to o tom šedým klubu, tak to první právě vyslovil Ruda, když přišel k nám. Tak jsme to chtěli jako změnit a v tom, na tom jaře 2021 jsme se vlastně rozhodli, hele, chtěli bychom jít cestou rebrandingu, tím to jako oprášit a tím to celý nastartovat a jít prostě kupředu. Když jsme to v tom roce 2021 začali vymýšlet, tak já jsem nebyl tak troufalej, abych věřil tomu, že to stihneme do roku 2023 a počítal jsem s pracovním datem, že budeme jako rebranding dělat k roku 2025 k 80 letům klubu. Ale vlastně si ty věci hnuly tak rychle, že jsme pak jako vymýšleli, jak to udělat, aby jsme to mohli udělat dřív, protože navíc nám končila smlouva s dodavatelem dresů a tak, takže se ten 2023 jako nabízel. Mm. A zase mohli jsme to stáhnout aspoň k tomu výročí 120 let Tepliceru, což je náš předchůdce, ke kterému se hlásíme, ač jako kdyby jsme to vzali opravdu historicky, tak to není jako papírově úplně náš předchůdce, ale ta návaznost je tam jako zřejmá v tom, protože vlastně FK Teplice v tom roce 1945 přišli na ten stadion, který do té doby před válkou využíval ten Teplicer a vlastně jenom tam oprášili sítě, odvezla se vojenská technika, která tam byla uskladněná a začali tam hrát, že ta návaznost tam prostě byla. Takže jsme to navázali právě tady na těch 120 let a šli jsme s tím ven dřív, než já jsem vůbec jako tušil, že bychom to mohli v tom roce 2021 zvládnout. No. Dobrý, a to bylo to tak, jako že jste se s tím Rudou řekli, jo, je to priorita, my nechceme být ten šedivý klub, to znamená, tady máme extra rozpočet, pojďme udělat strategii a pojďme udělat ty změny, nebo jak to probíhalo prakticky tohle? První co, tak když jsme začali jako myšlenku rebrandingu, tak jsme si tak jako říkali, když to budeme chtít dělat s nějakou agenturou, tak nás to bude stát strašný peníze a na to asi nemáme teď. Takže jsme se tak jako rozlíželi, ale zase nechtěli jsme jít cestou, že to zadáme tamhle studentům nějakého grafického designu ze střední v Teplicích, což jsme jako si mysleli, že by nebylo úplně to pravý ořechový a asi by to nevypadalo tak, jak bychom si představovali. No takže já už jsem to taky někde vyprávil, že prostě najednou Karel Hejkal asi dva měsíce předtím, než proběh tady nějaký první náš rozhovor o rebrandingu, tak na Dressblog dával to, že zkoušel proplíst písmena z loga nějakého českého a že se podíval na ten klub, který je nejblíž, a udělal to na našem dresu. A já jsem to tam viděl a Karla jsem vůbec neznal, jenom jsem sledoval prostě Dressblog na Twitteru. A viděl jsem to tam a tady, když jsme se bavili o tom logu s Rudou, tak jsem si na to vzpomněl, jak jsem to tam někde hledal na tom jeho Twitteru. Rudovi jsem to posílal, on říká, tyjo, to je docela jako zajímavý a říkám, jo, mi se to taky docela líbí, tak se s ním zkus spojit a prostě jako potkej se s ním a uvidíme, třeba z toho něco může vzejít. No tak jsem jel za Karlem v létě 2021 na kafé a on na mě jako začal chrlit ty svoje myšlenky i jako se mi líbilo to, jak k tomu přistupoval jako obezřetně, že to nebylo tak, že by řekl, jo jasně, je to, já vám tady vysmeknu logo a to ne. Říká jako já prostě historicky je to těžký, jako nějaký dotazníky bychom musel udělat a to. A fakt jako se mi líbilo, jak k tomu přistupoval. A tak jsem ho pak vzal na kafe k nám na stadion, tam si ho poslech Ruda, ten taky z něj byl nadšený, no a tak jsme to začali s ním jako dávat dohromady, takže jsme se dostali přes tu fázi, kdyby jsme vůbec museli někoho hledat, protože jsme na první dobrou trefili a teď asi už zpětně můžeme říct, jackpot. Že fakt jako jackpot, přesně no tak. A ten jako ta potřeba toho rebrandingu, to pramenilo prostě z toho, že jste chtěli něco změnit, a protože dneska v té lize furt je spousta klubů, která jako
je to čeká, ale vlastně strašně, je strašně těžký pro ně udělat ten krok, takovej ten jako jdeme do toho. Tak... Já si myslím, že pro hodně těch klubů je strašně těžký udělat ten krok proto, protože v tom vedení sedí většinou lidi, kteří tu nutnost nevnímají. No, tam já mířím, no. Tak no, kde byla u vás? Taky jsi říkal, že musel přijít ten Ruda, aby to vykopnul. Ruda přišel a u něj jsem najednou vnímal to, že je ochoten do toho marketingu něco zainvestovat. Jo, že mě jako, já taky, už jsem to několikrát jako říkal v rozhovorech, že mě nikdy nikdo neomezoval v tom, že bych nemohl něco dělat. No, ale... Zkus nám to popsat, jak to bylo předtím, ne? než přišel Ruda, jak fungoval marketing, kolik bylo lidí, jak si hledalo. Lidí bylo furt stejně, já. Ne, tak, ale... tak to z tomu se dostaneme. A mohl si dělat, co jsi chtěl. Mohl jsem dělat, co jsem chtěl. Když to nic nestojí. Tak, ale nesmělo to nic stát. Samozřejmě byl nějaký rozpočet na to, že musíme udělat výlep plakátů, že ty plakáty musíme vyrobit, i když to částečně barterujeme a tak. Ale byl jako nějaký takovýhle základní rozpočet a cokoliv jsem si vymyslel navíc, tak jsem mohl udělat, ale nesmělo to nic peníze. Tak, nesmělo to nic stát. Takže... A jaké bylo to vysvětlování teda tomu vedení? Asi jsi měl, jako sledoval, co se kde děje, tím, jak jsi otevřený, měl jsi v šuplíku spoustu věcí. Jaký to bylo, když jsi s něčím přišel a pokoušel se jako prosadit nějaký projekt, nápad? Pokud to mělo něco stát, tak jsem se o to ani nepokoušel, protože jsem věděl, že to je jako no-go zóna. Jako. Takže to ani jako neprobíhalo a když to bylo něco, co jsem věděl, že nebude nic stát, nebo to bude stát pár tisíc korun. Takže tak barter klasický, barter, ideálně barter, to je oblíbený slovo našeho obchodního ředitele, takže když to bylo něco barterem, nebo to stálo prostě pár korun, tak jsem to v podstatě jako mohl udělat, protože jsem nějakou malou rezervu v tom rozpočtu jako měl, kdyby cokoliv. Takže to jsem jako mohl, ale aby jsme udělali nějaký projekt, který bude stát byť jako nějaký tisíce, tak to prostě to bylo jako bez šance, ale u toho Rudy jsem viděl, že ten byl jako ochoten tady tou cestou jít, takže najednou mě se jako otevřely obzory a mohl jsem začít něco jako vymýšlet. A abych se vrátil k té otázce, kde vůbec jako vznikla ta touha, no tak ta touha byla právě to, aby jsme změnili to, že jsme jako šedej klub, který nikoho nezajímá, s tím logem se moc jako na merči pracovat nedalo a obecně tak nějak jako grafická linka tam taky žádná nebyla, aby to bylo nějak jako protnutý celý, tak prostě jsme to chtěli všechno sjednotit a tohle to celý vlastně překlopit do pozitivna. Hele, a to, že nikoho nezajímáte, samozřejmě jako můžeš usuzovat z toho, kolik lidí tě sleduje někde na síti, kolik lidí chodí na zápasy, a dělali jste si nějaký výzkum jako lokální, kde jste se snažili víc jako popsat tu vaši situaci? Cestou výzkumu jsme nešli v době rozhodování, jestli ten rebranding dělat, ale až když jsme se do něj jako pustili. Jo. To znamená, tam to bylo vlastně první fáze, byl výzkum dotazník pro vedení, fakt jako obsáhlej, že to Karel, já jsem to vyplňoval ten dotazník asi 3 dny, tehdy před 2 rocema, ale to fakt bylo jako... Paralizoval celý Teplice a 3 dny. No, hele, nás to vyplňovalo nějakých 8 nebo 10, no. Jako byl tam někdo z dozorčí rady, někdo jako od nás z vedení, ale byl tam třeba i sekretář mládeže, který vyrůstal v Německu do 12 let, tak má taky trošku jiný pohled na ten fotbal. Mm-hmm. Sekretář Ačka, který dlouho žil v Londýně, takže se na to zazdívá jako taky jinou optikou, jo? Takže bylo tam takový jako zajímavý mix z toho vedení a bylo to opravdu, že jsme... tam popisovali, já nevím, jakýma pocitama by jsme popsali město Teplice nebo Krušné hory a takovýhle prostě fakt jako až bych řekl citově jako zabarvený odpovědi. Ale byly tam současně i třeba, jaký loga se nám líbí ve světě, jakou cestou bychom chtěli jít, nebo jaký se nám naopak vůbec nelíbí a tak dále. Takže to bylo nějaký první dotazník fakt jako pro úzký kruh, protože tohle, kdybychom dali lidem vyplnit, tak nám to nikdo nevyplní, že by to po 20-30 minutách zabalili, když by se dostali přes první stránku. Možná ani to ne. Ale bylo tam něco zajímavého, co jste se dozvěděli o sobě, o Teplicích, něco, co... Bylo poprvé třeba takhle zmotněno, nějaký jako pocit, názor?
Tyvado, tady v tom si myslím, že asi úplně ne. Já ani vlastně nemám úplně souhrnný výsledky z tohohle. To máme až pak z toho druhého, který jsme dělali pro fanoušky. Mm-hmm. Tam jsme to tenkrát navlíkli na to, že chceme dělat nový merch, protože jsme jim ještě nechtěli v té době říkat, že budeme dělat nový logo. Takže tam jsme to navlíkli na nový merch a tam to bylo takový, jako k jakým historickým epochám se třeba hlásej, nebo který se jim jako nejvíc vybaví z té historie klubu, když by měli něco vzpomenout a tak. A tam jsme třeba vnímali jako hodně to, že vnímají i tu historii toho Tepliceru. Jo, což bylo takový pro mě na vodě, což jsme nevěděli, protože přece jenom byl to německý klub, který prostě s druhou světovou válkou zanik a tak dále, ale měl slavnou historii, že jo, byl jako první nějaký středoevropský klub, měl to jeho americký turnaj v roce 1922, kdy tam objeli Brazílii, Argentínu a hráli tam za 3 měsíce, já nevím kolik přáteláků. V roce 1934 hráli 2x Juventusem Turín. Jo, takže ta historie tam byla velká a líbilo se mi v těch výsledcích, že vlastně i ty lidi se k tomu hlásí a tím jsme to mohli i my víc potom propojit. OK, dobrý, tak jste na tom začali kutat s Karlem, jenom pro ty, kteří třeba o něčem takový přemýšlí, ten celý proces teda trval jak dlouho do momentu, kdy jste si řekli, jo, tohle je ta identita, kterou chceme? Tak, začali jsme první schůzkou v létě 2021, někdy to byl začátek července, tuším. Už ale Karel měl 2 měsíce to logo hotový už. To neměl. No, už to dal předtím na Twitter. Ne, to bylo úplně jiný, to tam podle mě teď můžete klidně dohledat a to by vypadalo teda úplně jinak. Ale to bylo teda léto 2021, ten dotazník provedení, nejdřív jsme dávali dohromady vůbec přesně, jak to bude probíhat, ladili jsme nějak jakoby my, jaká bude smlouva mezi náma a tak dále, aby jsme to měli všechno prostě ošetřený. A na konci roku jsme dělali ten dotazník provedení klubu, hned na začátku roku 2022 se dělal dotazník pro fanoušky. A pak vlastně by na základě těch výsledků na tom začal Karel pracovat a já si myslím, že s prvníma návrhama, jestli přišel někdy v dubnu 2022 asi, cca to mohlo být takhle nějak, prostě jaro 2022, tu první schůzku měl třeba 30-40 návrhů, který některý byly fakt ve formě skici, některý už byly jako i v grafické podobě v počítači a Když nám to tam začal ukazovat tady ty všechny možný verze toho loga, tak nám říkám tam jednoho favorita a neřeknu vám kterýho, abych vás neovlivňoval a uvidíme, jestli se na něčem potkáme nebo ne. No a my jsme měli pracovní skupinu, kde jsem byl já, Ruda Řepka, Štěpán Vachoušek jako sportovní ředitel a Jirka Kučera jako sportovní sekretář. A my nezávisle vlastně všech pět, i včetně toho Karla, jsme se normálně shodli na té jedné variantě, kterou on řekl, že to je jeho favorit. Takže o to zase bylo jednodušší. Takže bylo vymalováno a teď se přesně ladili tloušťka toho obrysu žlutýho, nějaký, jak daleko od sebe ty písmena a tak dále. Už se jako ladili detaily spíš. To bylo taky poměrně jako rychlý a pak se začal dělat logomanuál a ten nám představenstvo schvalovalo si myslím někdy přelom srpen září 2022. Mm-hmm. Takže jsme měli vlastně hotovej logomanuál a začalo se pracovat na tý veškerý vizuální identitě, billboardy a tak dále. A v ten moment se vlastně souběžně spustily nějaký přípravy toho gala večera k tomu představení loga. Už to bylo jakoby takový dvě linky. Mm-hmm. Jednu linku pokračoval Karel právě v té vizuální identitě a my jsme rozjeli tu druhou linku, která byla k tomu samotnému představení. Čili pokud jsem si psal správně, tak jako vlastně přes rok byl ten proces té tvorby, než jste dostali zelenou od představenstva, že jo? Dobrý rok. Jak moc, zase, když budem mluvit jako k těm, kteří si myslí na něco podobného v ostatních klubech, jak moc jako to je vlastně zvládnutelný v tom klubu jako při té běžné provozní agendě tohle? Já si trochu říct, že ta tvorba loga tím, že v podstatě jako většinu toho oddřel Karel, tak pro nás nebyl nějaký velký zásah, maximálně to vyplňování toho dotazníku, ale jinak to vlastně bylo docela v pohodě. Pak jako zlom nastal, když jsme chystali to představení, protože připravit takovýhle event jako v pár lidech a ještě ve fázi, kdy to logo vlastně máte tajný, takže to nechcete jako za stolik lidí, aby vám s tím extrémně pomáhalo a neuteklo to někde. A jak moc se to povedlo uchránit před Povedlo se... Líkem.
povedlo se to až na jeden lík, který jsme rychle stopli a nikdo si ho nevšiml dobře. Okay. A ten jeden vznik na, při registraci ochranné známky. Jo. Protože máme pána někde ze západních Čech, který se nám stará o ochrannou známku, nebo staral se o ochrannou známku starýho loga. A my, když jsme dávali dohromady tu novou, nebo to nový logo, tak už jsme ho měli hotový, tak já říkám Rudovi, hele, měli bychom asi teda si taky udělat ochrannou známku. Tak jsme kontaktovali tady toho pána, který na to má nějakou jako agenturu nebo společnost. A nám říká, no to musíte dát jako brzo, protože ono se to tam dlouho zapisuje, tak abyste to už měli chráněný, až to představíte a to. My říkáme, no ale my hlavně potřebujeme, to jako někde neuteklo. Ne, to vůbec, to nikde neuteče a to. No a já se třeba 14 dní nebo možná 3 týdny před tím představením loga si jen tak jako jdu podívat na Úřad pro ochranu průmyslového vlastnictví, nebo jak se to jmenuje, ta instituce, co to dělá. A zadám si tam tam ta naše žádost vyběhne a tam to logo je normálně. Tak mě pol studený pot, posílám to Rudovi, ten úplně infarkt. A tak okamžitě telefon pánovi do západních Čech, jak je to možný? A on, aha, oni to tam dali, no tak to rychle stáhli, já nevím, jak dlouho to tam viselo. Ale naštěstí to jako nikdo tam, asi nikoho to nenapadlo si to jít googlit jako mě. Nebo googlit, hledat tam na těch stránkách a naštěstí to teda díky tomu jako neutíklo. Jinak my jsme, i když jsme vyráběli nějaký dárky pro vlastně ty lidi, kteří na ten event šli, jsme nechali dělat ty vratné kelímky, aby si mohli odníst něco, co si jako odnesou. Pojďme možná představit jako tu ideu té prezentace. Tak vám se to podařilo teda uchránit před těma líkama a popiš nám, jak jste přemýšleli, protože to je ten klíčový okamžik, že jo? Jakým způsobem to odprezentuješ? Tam můžeš jako vyhrát jako spoustu jako kladných bodů a zároveň vzít vítr z plachet jako případným kritikům. Tak, tohle je široký téma. No, máme dost času. Ale tak, vezměme to postupně. V podstatě už někdy v létě, když máme takový předsezónní kotel s fanouškama, děláme ho někde na tribuně jako vedení. Takže to je setkání s fanouškama. Setkání s fanouškama, chodí tam takových... Je to jižní tribuna? Není to, je to na západní tribuně, na hlavní to děláme. To je jiný podcast. A tam vlastně Ruda poprvý propál to, že budeme dělat nový logo. Jsem říkal, no to je asi brzo, ale dobře, tak jo, tak se jim to jako řeklo, tak samozřejmě zděšení, jako aby si mysleli, aby jsme neměnili barvy a tak, tak jsem je jako uklidnil, ale jako nějak se to jako tady to až tak nerozebíralo, ale my jsme věděli, že prostě zásadní je přesně představit to dobře lidem, a to nejenom těm našim fanouškům, těm kórovým, ale i jako veřejnosti a tak dále. Samozřejmě absolutně nám nenahrávala sportovní situace. No, že jste byli někde dole, že jo? No totálně a hlavně, když teď trošku přeskočím tu dobu. To bylo za Jarošíka? Tak my jsme vlastně 10 dní, nebo ani ne 10 dní, jo, 10 dní před, ne, kecám, týden, 8 dní před představením loga jsme odvolali trenéra. Přišel vlastně Zdenko Frtěla se svým realizákem, samozřejmě to odvolání taky jako vzbudilo u fotbalové veřejnosti výsměch a posměch a tak. Do toho jsme vlastně, my když jsme časovali ten event, tak jsme ho dali po zápase s Brnem, protože jsme věřili, že ten zvládneme, když jsme to plánovali někdy v tom září. Ale z ničeho jste kromě loga představovali novýho trenéra. No to jsme měli představenýho, odehráli jsme první domácí zápas a v něm vedete do 90. minuty 1-0 a 90+5 dostanete z penalty na 1-1, takže samozřejmě sportovní hejt znova, že jo, a teď jdete představovat logo, takže ten timing jako byl hroznej, ale prostě když jsme to v září začali dávat dohromady, tak jsme hledali termín jsme teda dali, chtěli jsme ho mít dostatečně s předstihem před koncem sezóny, aby jsme měli dost času na to vlastně všechno do té nové sezóny představit a nebo připravit a to logo nám přitom neuniklo před tím představením. Takže jsme si vybrali březnový termín, tam pak se ladil termín přímo v tom kulturním domě, protože je samozřejmě nějaká vytíženost sálu, tam má zkoušky Severočeská filharmonie a tak, takže to nebylo úplně jednoduchý najít ten termín, takže jsme našli tenhle ten. A naše idea byla taková, že to současně představíme té naší žlutomodrý rodině, jak to Ruda rád říká, to znamená, že na ten event pozveme všechny hráče A mužstva s partnerkama a tak dále, samozřejmě realizák A mužstva, všechny hráče mládeže s jejich rodičema,
ty nejvěrnější fanoušky, fanklub, prostě takový ty, který fakt jezdí na každý zápasy a samozřejmě partnery klubu a zástupce municipalit, kraj, zastupitelstvo a tak dále. Tak tyhle měly být všichni, snad jsem na nikoho nezapomněl. A současně, že pojedeme prostě živej přenos na internetu, který by to měl představit těm, kteří se do toho sálu nedostanou. To se mi líbilo na tom, že jste to vlastně pustili. Tak a v podstatě to bylo tak, že v tom sálu, ta kapacita sálu na sezení byla i s nějakýma přístavkovýma řadama, který se normálně nevyužívají, ale my jsme je využít museli, jak byla nějakých 650 míst. A my jsme museli to tam pak udělat i tak, že děti z přípravek seděli pod pódiem na podsedácích na zemi, protože jsme tam ty lidi nedostali ani. Že ten zájem o to fakt byl, což nás samozřejmě potěšilo. A takže to bylo tak, že se tam fakt jako do toho sálu nedostali všichni, takže bylo důležité a i ta prezentace současně na tom internetu, takže živej přenos z toho sálu a plus samozřejmě v ten moment, a tam jsme se inspirovali Spartou, spustit i speciální webovou stránku, kde budou všechny ty videa na jedném místě, nějaké vysvětlení toho loga a přesně budou tam i takový ty hejtrovský otázky, proč jste radši za to nekoupili posily a tak dále, kterýma jako se jim budem snažit trošku předejít a budou si tam moc ty informace ty lidi najít. No. Jo, hele, a připomínám, vy, když jste teda prezentovali tu novou vizuální identitu, vy jste na to nabalili i řekneme nějaký jako ne redefinování, ale nějaký jako další jako novej popis toho vlastně, co ty Teplice jsou, jako že ta identita byla prostě tohle jsou naše kořeny, tohle naše budoucnost a tímhle způsobem jako se posouváme jako směrem do té budoucnosti, nebo jaký byl ten vlastně to klíčové sdělení, který jste jako spojili s tou novou identitou? Asi tam nebyl úplně takhle jako přesně vydefinovaný ten positioning, ale určitě, a to nám vycházelo i z těch dotazníků, tak přesně jak ty lidi ten klub vnímají. Že? Uh-huh. Vnímají ho s nějakou historickou návazností i na ten Teplicer právě, co nám tam vycházel. Plus pak samozřejmě takový ten konec 90. let, kdy se jako nebo přelom 90. 2000, kdy se jako nejvíc sportovně dařilo a tak dále, takže tam bylo tohleto vnímání. Samozřejmě pak ho vnímají jako nějaký regionální rodinný klub, takže přesně tohleto my jsme jako z toho jsme chtěli vycházet. Zkus nám prosím teda popsat, jak vlastně realitu jako Teplice, kdo nezná Teplice, tak Teplice je 47 tisíc obyvatel, čili plus minus jako Jablonec, Boleslav, Karviná, a je to připodobně dalším ligovým městům. Jaká je teda ta fanoušovská báze? Nakolik je to teplická věc a nakolik je to regionální? Troufnu si říct, že v posledních letech to byla hlavně hodně teplická. Nám v tomhletom historicky trošku uškodilo to, že vlastně chvilku hrál Most ligu, i Ústí hrálo chvilku ligu, protože když právě byl tady ten takový ten boom po tom postupu do ligy v roce 96, tuším, tak jsem jezdil prostě přesně z Mostu jsem jezdilo hodně lidí, z Ústí jsem jezdilo hodně lidí. A najednou pak 2005, tuším, postoupil Most do ligy a ty mostečáci prostě začali chodit na ten svůj klub. Ústí postoupilo 2-10 a taky Ústečáci zase sice hráli u nás na Stínadlech, ale chodili na to svoje Ústí, na ty Stínadla. Pamatuju, že no, rok hrálo u nás vlastně v azylu na Stínadlech. No, Věgem. Tehdy ještě FK Ústí na to. Takže tyhle ty lidi se pak už jako znova, bych řekl, do jistý míry nenaučili jezdit znova na ty Teplice. Jezdili, ano, když přijeli Sparta, Slávie, tak tam na ty Stínadla přijeli, ale nejezdili už tolik na ty Teplice. A troufnu si říct, že teď se to pomalinku zase začíná měnit k lepšímu, že vnímám to, že ty lidi jako začínají jezdit zase, nevím, jestli úplně z celého kraje, ale jezdí prostě ze všech koutů republiky, nebo ne ze všech koutů, ze všech koutů kraje, ale třeba, to se mi hrozně líbí a vidím je fakt na každém zápase a vystopoval jsem to díky tomu, že si se mnou na nějakým jednom dělali selfie. Normálně k nám jezdí a nevím, jsou někde fakt ze západních Čech, Sokolov nebo takhle. Pár seniorů v důchodovém věku a jezdí na každý zápas, přijdou už na fanzónu, když máme nějakou autogramiádu, fotí se tam s gepardicí, žej. A normálně z toho jsem úplně nadšený. Jsou tam fakt na tribuně hodinu a půl před zápasem. Tak to se mi jako líbí. Takhle kdyby jezdilo jako z celého toho Podkrušnohoří, tak to by bylo krásný.
pod Krušnohoří je ta vaše jako ideální spárová snová oblast? Nebo? Samozřejmě třeba Vary Sokolov si myslím, že tam hodně už to spadá jako Plzeň. Na tu Plzeň. Hmm. Ale když to vezmu historicky, tak i třeba odkud my bereme hráče do mládeže, jo, tak můžeme se podívat třeba kluci, kteří prošli naším Ačkem, ať je to Tomáš Vondrášek, David Jablonský a tak dále, tak to je Sokolov a tady ten směr a i teď máme hodně lidí tam odsaď v mládeži, takže tady to pod Krušnohoří jako i pro nás je cílovka v podstatě pro nějaký jako mládežnický hráče a tak dále. Takže teď třeba jsme zrovna dávali dohromady nějaký rozšíření plakátových ploch a když jsme jako koukali, kterým směrem bychom se mohli ještě jako posunout, tak aspoň na velký zápasy jsem chtěl jít právě i tady tím směrem, nějaký Vary, Sokolov a tak dále. Takže jo, beru to taky jako nějakou naší cílovku. No a kromě fotbalu, tak co se děje v Teplicích dneska? Nic. Ne, to ne. Vypadá sportovní jako, pokud to vezmem, tak jako na nějaký vrcholový sportovní úrovni, tak vlastně po tom, co skončil futsal, tak tam v tuhle chvíli nic není. Byl tam ligovej futsal, který se prali o nějaký jako v vítězství i v lize, vyhráli pohár jednou, ale tam to bylo hodně navázané na toho majitele, který prostě se rozhodl, že už do toho peníze dávat nebude a vlastně to tam ze dne na den skončilo, tak jako nic velkého sportovního tam není. No tam hokej, ne? Byla druhá liga, co to bylo? Druhá liga tam byla, ještě když se hrálo na starém stadionu. Zbourali stadion, dneska tam je hokej znova, ale je tam jenom mládež, jsou tam Huskies, který vlastně sídlejí tam hned vedle nás. Ty to si myslím dělají docela hezky, ale přesně není to jako vrcholový sport. Nemáš tam nic, tam volejbal, basketbal, fotbal, házen a tak. No, tak jako město fotbalu zaslíbené. Tam spíš jako samozřejmě, pokud budeme brát jako sportovní konkurenci, tak ač my jsme teda nějak se snažíme spolupracovat, tak to pro nás bude třeba Litvínov. Protože je to prostě 20 minut, hokej litvínovský, a ta fanouškovská obec se nám docela překrývá, že fakt opravdu jako hodně našich fanoušků fandí Litvínovu a zase fanoušci Litvínova fandí nám. Takže tam ten nějaký překryv je, to stejný třeba, i když tam to není takový, ale třeba házená v Mostě. To si myslím, že tohle jsou jako, samozřejmě pak fotbal v Ústí, ale teď taky je to třetí liga a tak dále. Ale pokud se budeme bavit o těch nejvyšších soutěžích, tak třeba litvínovský hokej. Malá odbočka, jsi zmiňoval to Ústí, tam teď zavedli dobrovolné vstupné. Výstupné. Zajímavý tah. No. A ještě je teda jedna doplňující. Zpětně, když na to koukáš, tak to jakoby ta odmakaná práce na úrovni dotazníku na představenstvo, fanoušky a všechny, tak udělala ten event a to představení samotný vlastně už jako jenom formalitou, protože jste věděli, co ty lidi chtějí a jako... Ty, já bych to nebral jako formalitu, já myslím, že jsme byli jako nervózní docela hodně, ale zase bylo to daný tím, kde jsme se sportovně nacházeli. Kdyby jsme to logo představovali dneska, a měli jsme za sebou ani ne třeba ty výsledky, ale to, jak vůbec lidi vnímají ten manšaft pod Frťou a jeho realizákem. Kdy opravdu, jako, i když se třeba na těch stínadlech prohrálo, nebo teď jsme třeba remizovali, tak ty lidi prostě vidí, jak je ten zápas odježděný, jak to kluci odmakají a tak dále. Tak si myslím, že i kdyby třeba se nám sportovně tolik nedařilo, ale bylo tam tohleto, tak by to taky jako to vnímání bylo ještě lepší. Takže takhle to bylo samozřejmě přesně takový ty moje oblíbená věta, kdybyste radši hráli fotbal. Jako to je prostě při všem, co uděláte mimo fotbal, když se vám sportovně nedaří. Jo. A takže jsme se báli, ale naštěstí jako to přijetí samozřejmě na Facebooku bylo, dejme tomu, 50-50, na Twitteru bylo o něco lepší a tak dále. A na osobně bylo ještě lepší, musím říct, na tom eventu, když jsme se s těma lidma bavili potom jako večer v klidu u piva, no. Protože to tam pak následovalo, tak tam jsem z toho měl dobrý pocit. I od třeba od některých těch z toho fanklubu, některý z toho byli nadšený, některý zase taky ne, jako. Ale já jsem věřil tomu, že pak, jak přijdou ještě ty následní kroky, krom toho, že samozřejmě pomohlo nám to, že se začalo sportovně dařit, ale potom, když jsme začali představovat drezy a ten merch a tak jsem věděl, nebo věřil, že ty lidi to jako přijmou, protože tam už jsme, my už jsme viděli ty kroky dál, kde jsme jako věděli, že to vypadá dobře, co ty lidi ještě neviděli a nemohli vidět, protože drezy jsme jim ukázat nemohli kvůli změně dodavatele, kdy ta smlouva končila až 3 měsíce na to a tak dále.
tak pojďme možná k tomu, k těm dresům a k tomu merči, protože což je jako významný prvek toho celého, že jo, přijdete úplně s něčím novým, potenciál jako navýšení komerčních příjmů. Ty dresy si říkal nový dodavatel, což byl Macron. Vy jste je odprezentovali zase ve velkým na Czech Fashion Week se to jmenuje. Czech Fashion Week, přesně tak. Czech Fashion Week v Teplicích, taky jsme to vlastně tady řešili. To jsme překvapilo, že v Teplicích je Czech Fashion Week. Oni už teď mají to. Začalo to v Teplicích, tato akce, jenom přeskočím, ale začala v Teplicích, ale dneska už je to tak, že oni mají víc jako zastávek po celém. Jako Paříž, New York, tak, Milán, přesně, Teplice. Přesně tak. Ne, vím, že v Karlových Varech, snad v Praze něco chystají i letos, okay. A tak, že to je to jako na víc místech postupně. Úplně první to bylo teda v Teplicích. Ale vezmu to postupně, my jsme vlastně na ten samotný event jsme připravili rovnou těm lidem nějaký malý dárek, aby si ho mohli odníst. No, jsme chtěli, co? Aby se to mezi ty lidi co nejvíc dostalo. Připravili jsme samozřejmě samolepky, protože jsme věděli, že ty děti, kterých tam bylo mraky, tak by to mohli všude lepit a rozšířit se to mezi lidi. A je to vlastně nulová položka, když to tak řeknu. Připravili jsme nějaký vratný kilínky, protože jsme současně bojovali s tím, že jsme potřebovali, aby jsme těm lidem, kterých tam bylo hodně, měli do čeho dát pivo na tom eventu a tak dále. Město skla dávalo vratný kilínky, plastový. A my jsme město plochýho skla. Takže... To nám možná vysvětlit, co to je plochý skla. Především jako stavební, jo, a okay. Tak dále, takže do toho se blbě dává pití. do krychliček, ale jsme to dělali. Okay. No, takže jsme udělali tohleto, myslím si, že tam bylo ještě něco, ale teď si nespomenu asi, co to bylo. Takže tohle jsme těm lidem tam rozdali a pak jako další věc, kterou jsme na ten event připravili, a to jsme dělali taky tak jako u našeho fotografa na 3D tiskárně v jeho dílně, aby to nikde neuteklo, že jsme udělali do váziček takhle takovou pokličku nahoře a vlastně v tom bylo 3D logo vytištěný na těch. A udělali jsme jich třeba, já nevím, 15 nebo 20 do vás na těch barových stolečkách, co tam byly. A když ten event skončil, tak tam nezůstalo jediný. Všichni si to jako ukradli na památku. Říkáš, že řekneš odnesli nebo ukradli. Já jsem ukradli. Přemýšleli, jestli jste to nechali vzít nebo ne. My jsme to měli jako takovou sondu, jak se to vlastně bude líbit. A když si to jako všichni brali. Tak jste zasli a pak jste rozsvítili a doufali, že to ono, to jako zmizelo tak nějak jako tak rychle, že jsme si ani toho nevšimli, že to jako mizí postupně. Najednou tam jako nic nebylo na těch vázách. Jste byli rozpolci, na jednu stranu jste byli rádi, že je potom poptávka. Ne, takhle, my jsme byli nadšený, že potom je poptávka a současně trošku naštvaný, že si nemůžeme každý to logo jako odníst taky, protože jsme si ho chtěli dát jako třeba na stůl v kanclu. A pak jsme to rovnou, my jsme to už měli jako vymyšlený, že to i nasdílíme na průšu normálně do té galerie těch 3D tisků, aby si to lidi mohli třeba vytisknout doma. Takže jsme to dávali i tam potom. A takže tohle, tady to byl jako nějaký první krok. A současně vlastně hned po tom, co se to představilo, tak druhý den jsme objednávali tuším první šály, zjišťovali jsme nějakou výrobu kšiltovek a tak dále, protože jsme chtěli už během jara prostě začít pomaličku ten merch prodávat. No a tam už potom, když přišly ty první kousky, tak už jsme jako viděli, že to ty lidi baví a že si to kupujou, takže už tam byl nějaký náznak toho, že to bude dobrý. No a pak v červnu už jsme mohli představit i novýho dodavatele, takže jsme začali nejdřív tréninkovejma věcma, který jsme rovnou aký naskladnili do fanshopu a současně jsme připravovali teda představení dresů, kde to vzniklo, tam to bylo jako poměrně nahonem, protože někdy, já nevím, třeba měsíc, ani ne, 3 týdny před tím Czech Fashion Weekem, tak se někde potkal Ruda Řepka s teplickým primátorem, panem Štáblem, naším velkým fanouškem, on chodí u nás do kotle, tak a tam padlo vlastně, proč jako nepředstavíme něco, třeba ty dresy na té akci. Byl u toho i návrhář Jirka Moravec, taky náš velký fanoušek a to jako vlastně, že to je dobrý nápad, tak jsme to začali plánovat, ale my jsme v tu chvíli ještě neměli ani ty dresy na místě. Že my jsme a šli někde, měli jít teprve z Číny, z výroby do Boloni, do Macronu a pak k nám. My jsme rychle řešili s Macronem to, aby nám aspoň jako pár sad těch dresů dostali přednostně sem a mohli jsme ten event vůbec uskutečnit. Takže to byl nápad pana primátora. Takže to byl tuším nápad pana primátora někde. Velice osvícený primátor. Ano, bylo to super.
Letos trošku zatím bojujeme s termínem toho Czech Fashion Weeku, který jsme tam chtěli představovat. Já myslím, že co primátor dává. Ne, to, tam je to právě, tam je to super, teď je to jako výrazně lepší, než to bylo v minulých letech, takže tam taky můžu říct, že dobrý. Jak je vysmátej. Ale bojujeme trošku s termínem toho Czech Fashion Weeku, protože by měl být úplně na začátku června a zase je to složitý jako termínově kvůli tomu představení dresů, že my bychom letos... Bude nová sada a chtěli bychom to tam odprezentovat nejenom s dresama, ale vlastně budeme mít i nějaký nový jako novej merch, takovej volnočasovej. Budeme to mít nějaký v jedný lince i spolu s venkovníma dresama. Máme tam i jeden takovej trošku freestyle, který bude mít Ačko na rozcvičení před zápasama a tak. A tohle bychom vlastně chtěli všechno představit. Tak uvidíme, jestli to klapne na tom Czech Fashion Weeku. Tam zatím trošku bojujeme teď termínově. No. Uvidíme, ale chtěli bychom v tom pokračovat, protože myslím, že to bylo super. No tak nám teda řekni, takže samozřejmě nový merch, nový design a další lakmus toho, jak fanouci přejímají ten nový design, tak jak se prodával nový merch a nový dresy? My když jsme vlastně, že jo, dresy objednáváte v podstatě u každé značky skoro rok dopředu. A je úplně jedno, jestli to je katalogová sada od Pumy, našeho předchozího dodavatele, anebo a tím ještě spíš, když to máte jako custom dress od nového dodavatele. Takže my jsme objednávali někdy říjen, tuším 2022 a v ten moment samozřejmě nikdo nevěděl úplně, jaký o to bude zájem a tak dále. Takže i fanshop, o který se nám stará externí firma, tak se toho trošku bál a my jsme teda je varovali, že si myslíme, že ty dresy půjdou jako rychle na odbyt, ale v podstatě my jsme jako někdy v půlce září měli většinu dresů, nebo většinu takových těch normálních velikostí, teď bych někoho neurazil, tak těch jako nejprodávanějších velikostí měli vyprodanou. Dětský úplně kompletně, takže u dětských jsme pak museli udělat repliky, tam jsme něco doplňovali z fanshopu my, protože my si necháváme vždycky trošku větší rezervu podle toho, jak si hráči budou měnit ty dresy a tak dále, aby měli vůbec na konci sezóny v čem hrát. Takže tam jsme to ještě nějak my doplňovali, ale ty dresy jako šly šíleně na odbyt, takže my jsme takhle vyhráli s naším šéfem fanshopu, s kolegou Jirkou Kučerou, jsme se s ním sázeli před sezónou, že nebude mít do Vánoc dresy. Měli jsme pravdu, takže jsme vyhráli oběd. A to, v počtu je to, kolik teda prodaných dresů? Takhle, dostali jsme se, jestli to minulý sezony byly jako vyšší desítky směřující ke stovce třeba, tak jsme se dostali jako do nějakých 400-500 dresů dneska. Že ten nárůst je tam jako markantní, ale furt to nejsou jako nějaký závratný čísla, ale ten nárůst je tam jako poměrně velký. No a ten merch? Tak, merch, ten tady mám i někde, jsem si na vás udělal přípravu, nemám jí teda jako Robert Neruda na x stránek. 14 stránek. 14 stránek. A velkých stránek. Ne, ale shodou okolností jsem včera dostal čísla z fanshopu za rok 2023, takže je to trošku jako zkreslený tím, že tam je ještě půl roku starý hologa, nebo pár měsíců starý hologa, ale je tam nárůst oproti roku 2022 o 178%. Myslím, že bereme... penězích. V tržbě. Jo. V tržbě nevím prodaný kusy, protože to úplně nevidím, já nevidím do toho jejich pokladního systému, ale pokud budeme brát, že rok 22 je 100%, tak 23 bylo 278%, takže 178% nárůst. A na e-shopu, kde tam si to, protože ten jde furt přes nějaký naše servery, tak tam si to můžu vyfiltrovat přímo na to období, takže tam jsem si to dělal někdy k 10.3., protože jsem si chystal nějakou prezentaci a tam jsme byli o nějakých 154%, takže tam bylo nějakých 2,5x víc, no. Co se týče prodejů merče, zase v tržbě. OK, tak teď budou zase nové dresy, tak... Dobrý, Martin, pojďme, ať stihneme, koukám na čas, ať stihneme ostatní témata, protože u vás to nebylo jenom o to, že jste měli novou vizuální identitu, že jste takhle refreshnuli merchové zásoby a adresy, ale vy jste na to měli navázané další změny, řekněme, v těch klíčových marketingových oblastech, tak pojďme možná první na fan experience, to znamená,
jenom zase představit, jako vy máte jako poměrně na české poměry jako hodně velkoryse dimenzovaný stadion, že? Kapacita jako 14,5 nějaké? 17. Nebo dokonce 17. Oficiální ještě nedávno uváděná byla 18 221. No, dokonce, čili na úrovni Letné, pražské. Ale ta vycházela z ticketingových plánů z roku 98, kdy tam ještě nebyla střecha na těch okay. ostatních tribunách. Na rantlech. No. A já jsem vlastně zjistil pak, když jsme najednou se dostali do fáze, že jsme v létě málem vyprodali Spartu, že jsme prodávali místa na místa, které tam vůbec nejsou na tom stadionu, protože tam jsou třeba sloupy. Jo. Že ty lidi si pak samozřejmě stěžovali, takže já jsem pak procházel. A ty říkal, tady 20 roků nikdo neseděl. No, já jsem pak takhle si vzal, já jsem odjel po Spartě, jsem odjel na 3 dny s rodinou někam pryč a pak jsem se vrátil a první, co bylo, tak jsem přišel odvez samou do školky a v 7.30 jsem přišel na stadion, vzal jsem si ten plán a takhle jsem procházel ten stadion a vyškrtával jsem místa, které tam vlastně reálně nejsou, plus se nevyužívá ta severní tribuna, ta malá za brankou, protože tam je nějaký teď centrála policie a kamerového systému a tak dále, takže jsme se dostali na nějakých 17.078 míst, což samozřejmě je to třetí největší stadion v České republice, po Spartě a po Slávii největší mimo Prahu, takže... Polovina celé města, ty vole. No, právě, takže to je jako těžký to naplnit, že jo. Máš kam růst. No, tak, anebo zbourat pár horních řád, to no, jsou dobrý, tak, ale jako, to nejde. To předimenzovaný, to taky asi to není úplně jako nejnovější, že jo. Tak. Znamená, jak vlastně se dá dělat jako fan experience na tomhle stadionu tak, aby ty lidi se zaužili? Tak mi se hrozně líbilo to, co rozjela Slávie, ten jejich Slavia Fest a tu fanzónu. David Šrámek, přesně tak. Takže tam jsme se chtěli trošku inspirovat a ještě když vlastně vyšlo rozlosování a my jsme viděli, že v prvním kole máme Plzeň, pak jsme, myslím, tuším, měli v pátém kole Spartu doma a ještě pořád na podzim, jako v dobrý termín 1. října Slávy. Tak jsme si říkali, OK, tak zkusíme udělat tady na ty zápasy fanzónu. Uděláme ji na Umělce, tam máme krásný místo na to, je tam ještě jako takový plácek i asfalt, kde se dá udělat nějaké jako občerstvení a tak dále, že to nebude na trávě, nebudeme to tam úplně ničit. Takže jsme to udělali vlastně na Plzeň a na Spartu tady tohleto. No ale najednou jsme viděli, že ty lidi jako fakt to baví, přijde jich tam mraky, dělali jsme to tak, aby 3 hodiny před zápasem se to otevřelo, ta fanzóna, a hodinu před zápasem jsme ji zavírali proto, protože jsme zase věděli, že ta kapacita toho průchodu na stadion není úplně jako velká a nechtěli jsme mít obrovský fronty při příchodu na stadion, takže jsme to zavřeli hodinu před zápasem, aby oni měli dostatek času přejít na ten stadion, aby nám tam nezůstávali všichni 10 minut před utkáním a pak jsme neměli kilometrovou frontu na každém vstupu. Takže jsme to rozjeli takhle, no a když jsme viděli, že to fakt ty lidi jako baví a chtějí tu fanzónu, tak pak jsme směřovali i k těm malým zápasům, že bychom ji mohli přesunout pak, až bude horší počasí, nahoru na Ochoz, kde máme takovou v té zatáčce vlastně mezi hlavní tribunou a jižní tribunou poměrně hezký místo, kde vlastně nejsou stánky vestavěný pod tu tribunu a tak, takže se tam dají nějaký věci dělat, takže pak jsme to přesunuli tam a vlastně z toho, co jsme chtěli původně dělat jenom na velkých zápasech, tak jsme to udrželi až do teďka a počítáme s tím pro celý jaro i pro následující sezónu. Jaká byla reakce fanoušků? Byli z toho nadšený, samozřejmě byly tam nějaké jako věci, které třeba, že já nevím, na jednom zápase nám tam někde nefungovala pípa pořádně a prostě třeba byly tam nějaké, haprovalo tam občerstvení, ale z toho, že tam je nějaký program pro děti a to, tak byli nadšený. Přijelo tam i na ten první zápas, jsem tam viděl i jako rodiny s dětma, že přijeli z Plzně se na to podívat a to, takže jako dobrý. Máte nějak změřený, jako jak okolí dřív třeba fanoušci a kolik fanoušků začalo jezdit na ty zápasy a využívat? Hele, my to nemáme. V té fanzóně to nemám úplně moc jak změřit, protože tam to můžu vzít jako optikou, ty lidi jsem tam viděl, ale nejsou jako v ticketingové zóně ještě. Jasně. A bavíme se o desítkách, stovkách? Řekl bych, že o stovkách. No. Určitě, jako na tu Plzeň si myslím, že to byly nižší stovky, na tu Spartu a Slávii už to šlo jako trošku vejš. Mm-hmm. Takže tam to bylo super.
Pak jsme samozřejmě, že jsme tam zkoušeli na tu Slávii nějaký taky tematický občerstvení, Verba Burger, Reza Burger a tak. A, jo, to si pamatuju, tak to si jel taky jako velkou kampaň na to. Jo, to, tak ale tam to zase bylo o tom, že vlastně to byli kluci z Chomutova, Teddy Burgers, oni teda asi 14 dní předtím, než tam měli být, tak vydali tu reklamu s Kubou Laukem, protože zase Kuba Lauko je spoluhráč vlastně z Chomutova z mládeže Dana Klepla, který je spolumajitel těch Teddy Burgers a on u nás dělá dlouhý roky vlastně režiséra nahoře u obrazovky, okay. Takže on si vlastně celý tady ty spoty a tak si to natočil sám, stejně jako se natáčel ten spot s tím Kubou Laukem. Jo, to a my jsme mu to jenom... To byla ta parafráze Niagara. Tak. Takže my jsme mu to vlastně jenom přesdíleli a nabralo to díky tomu jako velký hype a bylo to super. Vím, že třeba Zdeněk Folprecht se tam přijel taky podívat na burgery a dát si a pak je chválil a to. Takže tohle bylo taky super, že se povedlo. No. Takže práce s influencery. Tak. Jo, přesně tak. No, hezký a dobrý, tak pojďme možná taky jako v oblast, do které jste jako významně zasáhli, byl ticketing. Tak, tam to bylo... těžký. Z reakce. Těžký zase, že jsme se toho samozřejmě báli, ale bylo tam jako několik těžkých věcí. První těžká věc byla ta, že jsme se i po sportovně nepodařený sezóně rozhodli, že zvýšíme vstupný. Jak permice, tak vstupenky. A tam jsme se jako báli teda fakt defenestrace skoro. A pak samozřejmě i to, že jsme chtěli jít cestou toho, že budeme permice prodávat jenom přes internet, kvůli nějakému napojení na CRM-ko a tak dále. Mm-hmm. Takže tohle to byly jako... Takže skončilo to období, kdy si přišli tam do nějaké kanceláře a nějaká paní tam jim prodala permice. A to, co já jsem si vyslech, ale... Jakože... To byly jako výhrušky ústavním soudem od jednoho pána. Jakože doslova, ten mi volal na pevnou normálně v obden a já vás mám k ústavnímu soudu, vy mi nedáváte možnost prostě si koupit permanentku jinak než elektronicky. Já vám nechci dávat žádný údaje. No, fakt jako... Možná jste k tomu ústavním soudu měli, já nevím, jestli by se to vůbec... Já to taky nevím. Jaký ústavní právo jste pošlapali? Já taky ale... nevím. No, ale to je fakt, to jsem si právo jako... Právo na nějakou permanentky, tyjo. Osobní nějakou permanentky. Ale fyzicky. Jako nakonec jsem fakt jako týden před ligou couvnul a jedno odpoledne jsme tam udělali pro seniory, že si ji mohli koupit jako na místě, protože fakt byli už takový, kteří jako byli, bych to řekl, úplně jako v nouzi, že si prostě nemůžou koupit tu a třeba neměli ani nikoho blízkýho, kdo by jim to teda koupil přes ten internet. Tak tam jsme teda to a bylo to třeba, řekněme, že fakt jako 50 jich tam dorazilo, který si to... Jak to k ním dostal komunikačně? No, přes nějaký články v deníku a tak, prostě takový to jediný, přes co na ně ještě jde cílit, no. A samozřejmě oni zase jsou takový, že třeba chodí spolu do hospody nebo chodí spolu na ty, nebo se vídají na těch zápasech, že chodí i na ty přáteláky tý mládeže a tak, takže ono to v podstatě stačí dostat ke dvěma a ono se to takhle rozprskne mezi ně, takže... Duchocovský influenceri. No, takže to zase jako nebylo tak to. Takže tady v tom to bylo samozřejmě složitější, ale zase chtěli jsme jít cestou toho, že vnímali jsme to, že jsme to vstupní nevzvyšovali strašně dlouho. Chtěli jsme jít cestou toho, aby jsme měli údaje o těch lidech. A chtěli jsme rozjet ten bodový systém, aby jsme trošku navýšili tu účast těch permanentkářů na těch zápasech. Samozřejmě nemohli jsme jít tou cestou té negativní motivace jako Sparta, že jim sebere místo, protože by si koupili jiný, že jo. Furt jich tam bylo jako 15 000 volných. Ale... Možná by za trest museli za ten sloup. Tak, že no, to je jedině, že bychom jim odblokovali jenom tyhle. No. Takže jsme šli cestou té pozitivní motivace, že jim zlevníme za rok permanentku, nebo jim ji nezdražíme, když budou mít nějaký body sezbíraný. Takže tohle byly ty jako kroky, kterýma jsme chtěli jít a samozřejmě, jak jsem říkal, no, tak byly tam tyhle ty těžkosti ze začátku, co se týče těch prodejů, především tady ty jako řekněme, seniorský obci a pak samozřejmě byly ty těžkosti v podobě toho, že zdražujete produkt a byli jste jako ne úplně daleko od toho, abyste spadli z té ligy. Ale prostě tak nějak jsme to jako řekli, hele, jdeme do toho a uděláme to
a samozřejmě i na tom, co to potom generovalo, a díky tomu, že se nám sportovně začalo dařit, tak se to i všechno přijalo jednodušejc i těma lidma. A když na to koukáš dneska optikou co 2 roky zpátky, rok a půl jakoby toho procesu, tak obhájil jsi ty jako dovnitř toho klubu jako marketingový náklady, zvyšování nějakých FTček, prostě to tam jako zaměstnáváš lidi. Víš, jakože dokázal jsi i tomu klubu, že prostě ta komunikace může generovat někde nějaký zisk? My děláme rozpočet na kalendářní rok, protože tím, že jsme vlastně 100% vlastněný AGC, tak jsme nějaká její dceřinka a díky tomu děláme rozpočet na kalendářní rok, což je občas trošku nepraktický tím, že když děláte v říjnu rozpočet na další rok, tak vůbec nevíte, jestli budete hrát potom ten podzim 3x doma Sparta, Slavie, Plzeň, anebo nebudete mít nikoho takového, protože ty náklady se samozřejmě mění a tak. Nebo jestli nepostoupíš do poháru. Tak, to by byly příjemný starosti, to bychom asi zvládli. Ale já si pamatuju, když Teplice hráli s Borussií Dortmund. No. Já si to samozřejmě pamatuju taky, já jsem tam byl, ale tak jako tohle bychom asi zvládli, jako si s tím poprat. Ale takže, když jsem teď v roce 2023 dělal rozpočet na rok 2024 a už jsem měl nějaký první výstupy z tržeb ticketingu, viděl jsem aspoň data z e-shopu, ne teda úplně z kamenný prodejny a tak dále, tak samozřejmě já jsem si dělal takovou prezentaci, tu jsem nikdy předtím nedělal, protože jsem si chtěl obhájit právě něco navíc tam, ještě jako i směrem k nový sezóně, tak se to samozřejmě obhajovalo mnohem jako jednoduše. No tak se pochlub, co si zobájil. Tak nějaký nárůst tam je, i když on třeba teď meziroční nárůst mezi 23-24 jako je nulovej, nebo možná je tam i trošku pokles v tom, že loni tam byl ten rebranding. Jo, kde byly ty náklady na to, že fakt jsme převlíkali ten stadion, dělali jsme ten velký event a tak dále. Takže ten rozpočet je plus minus o malinko nižší. Takže než nějaký plus minus 3 miliony. 3 miliony se bavíme v podstatě asi přesně, no. Ok, jenom ty jsi prezentoval case v loni na konferenci, tam si myslím uváděl, že máte celkový klubový rozpočet něco 90 až 100. 90 až 100 milionů. 90 až 100 milionů, siluje, no. Čili 3 miliony vůči tomu 1/33. Tak, důležitý ale říct, že u nás ten rozpočet obsahuje i stadion a mládež. Jasně. Jo, že u nás je to opravdu jako jedna společnost, samozřejmě mládež má nějaký spolek a tak dále, ale ten rozpočet se bavíme o celkovém rozpočtu na fungování. Jasně. Jak FK Teplice AS, FK Teplice spolek a tak dále. A je v tom hlavně ten stadion, který je kde my ho vlastníme, takže někde je ten rozpočet pomalu jenom na Ačko, že to tak vemu, ale u nás je to opravdu jako na celý klub. No ale když bych to měl vzít, tak jako i kdybych měl vzít to porovnání třeba v tom ticketingu, tak teď tam to můžu vzít za sezóny, já jsem si ty data tahal ještě dneska ráno, abych byl připravený na vás, tak když vezmem tržbu u Permic, tak tam byly prodeje, co se týče jako kusů permanentek, o 21% vyšší, než v sezóna předtím, ale tržba i díky tomu nárostu samozřejmě té ceny, tak byla o 46% vyšší. A pokud se budeme bavit o jednorázových vstupenkách, tak tam jsme u prodaných vstupenek a tam se bavíme o tom, že my jsme ještě teď skončili sezónu. To znamená, tam ten nárůst bude ještě růst, protože to porovnávám vůči celý sezóně minulý, tak tam jsme o nějakých 22% vejš na prodaný vstupenky a u tržby o 116% vejš. Hezky. Tak promiň, to zdražení teda stupenek, kolik dneska stojí fotbal v Teplicích? Tak, my jsme, abych to jakoby vzal celkově, tak loni to bylo tak, že jsme prodávali vstupenky za 110 v předprodeji a za 170 v den zápasu. Jo, máme tam dynamický ticketing kvůli tomu, že v Teplicích lidi historicky nejsou a nebyli zvyklí si kupovat vstupenky předem, protože prostě věděli, že se na ten fotbal dostanou. A to vám pak samozřejmě nedělá nic dobrýho. Chci zavřít nějaký sektory, ty jako. No, ale tam je problém v tom, že ty lidi vlastně, ty nevíš, kolik jich přijde, tím pádem nemůžeš dát pořádný informace cateringu, ten se na to taky jako těžce připravuje, takže jsme chtěli, takže vlastně, když jsme přešli k Enigu před pár lety, tak jsme zavedli dynamický ticketing a měli jsme to takhle do minulý sezóny. Na letošní sezónu jsme to udělali tak, že v den
respektive když to jsou zápasy v úzovkách nižší kategorie, to znamená kromě zápasů Sparta, Slávie, Plzeň, Ostrava, který bereme jako nějaký rizikový i z hlediska policie, to znamená musíte tam dát víc lidí a tak dále, a samozřejmě jsou i jako divácky atraktivnější, tak kromě těchto těch čtyřech zápasů, tak je to tak, že je to 150 Kč v předprodeji, 200 v den zápasu, a když to jsou ty větší zápasy, tak je to 250 předprodeji a 300 v den zápasu. Což samozřejmě, ano, my jsme měli hned vlastně všechny čtyři ty velký zápasy na podzim, a když pak viděli lidi, že v den zápasu to stojí místo 170-300 na prvním kole, tak taky tam byli jako pár takových jako v komentářích na sociálních sítích, jako že jsme to zdražili vlastně o 100% skoro a tak. Ale prostě takhle jsme se rozhodli, takhle jsme tou cestou chtěli jít, a samozřejmě je to taky nějaký příjem, a na těch tržbách to jde jako jednoznačně vidět. No a jak koukáte na příjem z ticketingu, protože třeba Ondra Kaňa tady, který říkal, že během pauzy uzavře deal v Liberci, tak ten i v Zajíci prohlásil, jako, že vůbec na ticketing vlastně nekouká, že to, jako, že to je pro něj položka, která vůbec ho nezajímá v tom rozpočtu. Jak je to v Teplicích? Právě jste doposlouchali volnou část dnešního dílu podcastu Sportalife. Pokud chcete si ještě víc, tak zaměřte na herohero.co/Sportalife. Podpoříte tak tu tvorbu, kterou tady s Tomášem děláme. Moc vám za to děkujeme a teď vám pustíme ještě to, co z dnešního dílu uslyšíte navíc na Hero Hero. No, je to v podstatě jako zdvojnásobení během dvou let. A co budeš dělat s tím všem volným časem? No a teď já beru data z turniketů, samozřejmě máte tam nějaký... A vy tam počítáte i permanentkáře, jako automaticky? Ne, nepočítáme. Skutečně ty, který přijdou. Tak, protože když jsme počítali permanentkáře, tak je to třeba, tak to zvednu o 1000 na každý zápas. Já jsem fakt jako to chtěl dělat a myslím si, že to mě vždycky jako pomohlo v tom, že jsem se snažil i tady v té oblasti nějak jako vzdělávat, ač jako studijní typ jsem já nikdy nebyl. Ve svém fotbalovém CVčku ti zbývá ještě jedna pozice?